curtain rises once more then on the desert stage of Sakir as the players take their places for the opening act. Will they enthrall us like they did in 2014 with that titanic battle between Nico Rosberg and Lewis Hamilton? Well, we'll find out shortly as we get underway here in Bahrain. We go racing today around 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit. With 15 corners and two good passing opportunities into turns 1 and 4. Keep an eye out for drivers locking the front left tyre into the tricky braking zone of turn 10. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Renault. We have a number of changes to the aerodynamic regulations this year, and the signs haven't looked good for them so far in terms of getting to grips with those changes. There are a few downcast looks within the team this weekend. I think they've been hit fairly hard by the new regs. But this is only the first step down a long road of development, and even if they don't maximise their points today, there are plenty more up for grabs this season. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Hamilton, Kimi Raikkonen, and Perez, Ocon, Hülkenberg, Sainz, and Valtteri Bottas, Magnussen, and a Williams, Lance Stroll, and Grosjean, Hartley, Alonso, Stoffel Van Dorn, and Pierre Gasly, Ericsson, and Charles Leclerc rounds off the grid. Zdravím vás, já jsem FD61 a dneska vás vítám u druhého závodu třetí sezóny mé kariéry stále za tým Williams. Já jsem zajel výrazně lepší kvalifikaci, porazil jsem jak Lance Stroll, a to je mimochodem těsně za mnou, taky Romina Grosjeana. Pevnou Grosjean v týmový kolika Kevin Magnussen. No, stát jaký bývá zvykem. Osmice se na deváté místo, ještě se sváží sobě s Valtterim Bottasem, předem Esteban Ocon. Ale už jdu i před Ocona. Před mnou Hülkenberg, Raikkonen, Verstappen, Perez. Ježiši, nemůžeme půjčit si ten DRS ani v tom následujícím kole až od třetího kola. A tady zkusím do okna Nika Hülkenberga. A jsem i před Raikkonenem. A teď se tady... Ale za mnou už je velká rána, je tam za mnou Grosjean. A děkujeme si týká. Tak proto jsem teda totálně smogl, já se totiž otočil jiný věci a nesoustředil jsem se. Já mám později dopad Brandon Hartley, toho chce využít být francivka, zastavce boxeka. Fernando Alonso na toho to končí. Tak tady jsem příliš pozdě zareagoval, že je to nějaká zatáčka a vyjedu mimo tráč tady Nikol. Jasně mi doma vyzrál je Grosjean. Už se dělá tady Fernando Alonso. Já jsem říkal, že Lance Stroll to také schytal. Ano, že ještě vrazí do zdi. Skutečno... Ale jsi to diskvalifikoval, cože?
to si děláte srandu. Mohl se rozjet. Mohl se rozjet ten stroll, ale ta hra mu tohoto nějak nedovolila. Každopádně se způsobil. Jsem odstartoval, že tě se zkutází, teď skočil odtoupením Fernanda Onza a diskvalifikací Lance Strolla. A do prdele. Se Bruno Hartley, Romain Grosjean, Carlos Sainz. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. A přiš. Kdy to vrátí? Jsem dorážel na Kevina Magnussena tak moc, že jsem se k ní dostal. A tady jsou šetrovsky po té kolezi. Tady jsem odstartoval ten řetězec. Připravoval tady Bottase. Tady se tady prokližujeme, Kevin Magnussen se taky cpe. Takže před ním, ty Valtteri Bottas. A poškodil jsem přední křídlo zase. No a Magnussen je přede mnou zpátky. Mám DRS-ko, díky Magnussenovi. No dobře, tady na tvoje rovinku. No, či se kvapé, jste smyk! Za tady už nic nemůžu vymyslet a... Prostě ta protože se zase mi dělala velký problém. A zase ten samej! Are you alright? Engine off, engine off. Musím. Za sebou už mám Pierre Gaslyho. Zapnu si RS management na high. A Ricciardo nejsilnější kolo. Ricciardo vede závod. Pak je tam Vettel, Hamilton, Verstappen. A tak dál. Připomíná pit window, že za chvíli přezují na softy. Já už zajíždím do boxu okolo dřív, aby se nezdržoval v těch boxových zastávkách.
increase ERS deployment to overtake mode. Tak hájí aspoň na teďka na tohletou rovinku. Jedna celá 6 10 sekund dej ztráty na předmo kriminologu se nás za nole, pěl Gasly! Tak teďka zajdu co nejtěžší kolo, protože zajdu do boxu o kolo dřív. Box this lap. Smikis! Smíká se mi to auto! Ještě si zvýším přítla. A nějaký technický problém je v ten je pro mě taky zatáčka, vypadá to na Brandna Hartleyho. Jo, ty můj kolika pěrka se je za mnou. Technický problém. The safety car is out. We need to form up at a reduced pace. Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive. Check your MFD for a new strategy option. Got that confirmed? That's the side of the corner box. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Uvidíme si, kdo dostal stejný nápad jako já. A je tam hromada jezdců. Tak. Bohužel hodně jezdců měl stejný nápad a double pistol zav u Mercedesu, ta se hodně zdrží. Helko, puste mě! Dopod, ale využívám toho a posouvám se na místo šesté. Oni se zdrželi u Mercedesu. Jsem na šestém místě za Valtterem, před Valtterem Bottasem, za Sergiem Perezem. Bottas, Magnussen, osmý. Já s tobou devátý.
Did you see anything? Oh, yeah. Right, pick up the pace a touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead. Oh, okay. Let's catch up to the field a bit. We're dropping too far back. Remember that we need to stay within 10 car lengths of the next car. The aggression is edible too. Tak se naštěstí polevo, protože jsem si jistý, že nás bude čekat sprint! A jsem nezareagoval a vrazil do Force India Sergio Pérez. Let's catch up to the field a bit. We're dropping too far back. Remember that we need to stay within 10 car lengths. No, no, no. Myslím, že by už se teďka mohl zajet na konci tohoto kola do boxů. A jako bych to přivolal? Cože, jaký 5 sekund stop ten gol, děláte si ze mě už smažený rypáčky? No, tady už není. Že musím přepínat. Je to na Danielu Ricciardovi, loňskému šampionovi, aby určil tempo. Přesto tady pořád leží ty trosky z prvního kola. A Vettel už na to bojuje. Hamilton nic tak šetra jako nemá. Já jsem přesně nalepil na Pérezovi. A tady se mi například mi bude chybět na konci závodu. Další smyk. A on to teď tady špuntuje tu skupinku, bojí se o třetí místo, se taky účastní, Raikkonen půjde přede mě, no a půjde.
je činím. Já opět tu vrazu, možná je tím takhle rozlišitelně na pozdě a já nedokázal zareagovat. Teď mi co nejvší výjezd, svetlím nejvící školy na 28, a pes bude taky přinemout na. Já si taky musím mít rád Valtteri Bottase. A já taky na mnou dá Hamilton padá na 6. místo. A Bottas je taky přede Hamiltonem. Protože Hamilton má nějaký problémy. Je během pár zatáček. A Magnussen je před Bottasem. Teď mi hlavně nesmíš udělat čokol. Kam byla to mi spaloval? Myslíš, že to klemí to palivo, protože až do konce závodu Bottas se vrátí před Magnussena. Mezitím to je co fakt Ricciardo ujela. A naši jsme zase. Bez chce stupně vítězů. No to jsem musel opět smít. No teď mě ujíždí další dvojice, Raikkonen Perez. Teď koukám dozadu. Poté se desetky vyma písel a Max Verstappen. Navíc byl opět povolil DRS-ko. Ale Bottas byl chtít přede mě. A pozor! Tak by se mnoha mohl tady Bottase, pojďme se na to ještě jednou podívat. Tady Bottas vyjede do otáče, tady už. Bottas se trabla, já dostanu smyk. Teď to budu mít těžší, protože Bottas bude mít skopené zadní křídlo, už ho má! Nejlepší beru. Abych nedostal opět smyk. Jestli jako první, tak o třetí místo, ale také místo páté. Verstappen tam bojuje vzadu s Kevinem Magnussenem. To jsem měl levá kola na trávě. A Bottas půjde přede mě. Kontakt. Tak tady to budu dívat a tady. Už sám radši do defenzívy. Pořád jsem před Bottasem. A
se před Räikkönenem. To je zdrží místo mě vyčezu pro Indy. Další DRS pro Bottase. To jsme trochu pohodili. Trojci Magnussen, Verstappen, Hülkenberg. A Lewis Hamilton je dokonce až úplně poslední. Já jsem tady dostal přitáčivý smyk. Ale jenom na 4 kola, já jenom na 3 kola od konce. Když můžeme jezdit úplně konecký kola, Räikkönen jde zpátky před Pérezem. A podaří se skopit zadní křídlo, obě. Teď musím brát tu defenzivní stopu. Známo pro tu technickou pasáž. Vettel na prvním místě, stále se dodrží před Daniel Ricciardem. Obě Ferrari zatím na stupních vítězů, ale všechno to se změní, se říká Pérez. Smyk! Zase ten samej! To bude to, zajdu si své nové osmění nejrychlejší kolo. Na 318, ale vzal se taky bojně! Jste se dobře Max Verstappen! Je to slipstreamem, se dostal před Valtteri Bottase a já to s ním nebudu mít! Lehké ubránit si před Verstappenem! Pálevo už je na dvě kola, ale právě že jsme před posledním kole! Ale mám na Verstappen trochu náskok. Zase to samé. Já vždycky dostanu smyku tyto zatáčky.
a zase! Zase ten samý smyk. Tady jsem zpomalil blizotu, abych nedostal opět ten samý smyk, ale za mnou už je Max Verstappen. Už je pod vteřinou. To bude zemní čidlo se v poslední kole závodu! Max Verstappen lídr šampionátu, zatím teď jde na místě šesté, ale chce mít to páté, ale já se taky nevzdám. Ještě není rozhodnuto ani o prvních čtyřech pozicích. Už jenom mají jedno kolo. Zatím už vrstí dvojcem nejší do poslední zatáčky. Sebastian Vettel si zdá se uhlídá. A zase smyk. Zase ten samý. Are you alright? Engine off, engine off. Další použitý fitbej na mém kontě. Třeba se vedle vítězí, Rytěl byl druhý, ale ještě není rozhodnuto ani o třetím místě, ani zde, o místě pátém. Dobře stát nás zbývají jícím stupínku, bude to Perez. A já už šťastně o sebe, Max Verstappena. A já si udržel páté místo. A tady vedu. Tady seba se vedl vítěz závodu před Danielem Ricciardem a se tím Perezem nevzýval tak. Tam jsem takové dáma neměli. Tam jsem kohlubky byl na devátém místě dva body pro Renault. Když se jeho týmu byl to sen se mi nedařilo, když byl ten velký zapletán. Dokonce v prvním kole, na kterou dopatřili jak na mém úsobu, toho se jim Fernando Alonso Lance Stroll. Dobrý vážený potaz 8 kilometrů se jim byl hátelný kanál Kuměka, už jste viděli a na poslední budu Esteban Ocon. Mimo body Pierre Gasly, Marcus Ericsson, Romain Grosjean, Carlos Sainz. Pospos Mandorn, Hamilton a 16. To je skoro, že musel mít technické problémy. Vlastně Charles Leclerc a Nevěli Hartley Alonso a Bagen pak vyloučili ze závodu Lance Strolla a Ferrari bude plán konstruktérů a Williams se taky pozvalo Vettel vede šapina před Maxem Verstappenem o 10 bodů. Ricciardo se posunul na třetí místo, Botta zůstává čtvrtý, Pérez se posunul před Hamiltona, Raikkonen se posunul na své místo, mají s Hulkenberg a stejný počet bodů. Pro mě je to zatím 11 bodů. Za mnou Brandon Hartley, Esteban Ocon, Kevin Magnussen, Fernando Alonso a Charles Leclerc, poslední bodující, bez bodu Pierre Gasly, Carlos Sainz, Marcus Ericsson, Romain Grosjean, Stoffel Vandoorne a Lance Stroll.
pár konstruktorů. Čtyři body rozdílu, že jsme v úvodu sezóny a Mercedes se splnil tak dopadl na místo třetí, 22 bodů ztráty. A všechny týmy už budovali. Tým poslední, který nebudoval, byl Haas a Kevin Magnussen dnes byl 8. Získal 4 body jak poslední, tak pro tým. Mimochodem, ještě nekončíme. Asi, když chci přistoupit, tak asi se musím mít svou image, pak se můžu takový komentář o kolizi, ne, nemám. Well, thanks anyway. Tak, už mám stejně vyhranou rivalitu nad Lancem Strollem. Ujel jsem taky, Romanu Grosjeanovi ve své druhé rivalitě. Velký posun dopředu. Výmonu splním taky týmový cíl, vyhraná rivalita a velký zisk bodů. 2253. To bude nákup. Já jsem na to jak přesně na sportsmanship. That's exactly the kind of result I'm looking for. Keep it up. You hit your last team goal. Well done. That should give the team a nice boost to their development, and it won't hurt when it comes to your next contract review either. Myslíš, že jsem můžu? For me, this is probably what I'd invest in. Takže já chci tenhle ten ultimátní. Až jdu na to. A žádný jiný upgrade nemám, protože se všechno utratilo na ten ultimátní upgrade, který by měl být hotový až do Monaka. Jak to vypadá se zkrátkama, ještě zatím neřeším. No, ale ještě to není všechno. Takže to je další epizoda. Na YouTube budu zajít 37. Je to pláka. Myslím, že jsem ukazoval dva díly. Zase stejný trénink. Stejný cíl. 8 tréninkových programů, to už je pro mě absolutní hračka, bych řekl. Tak myslím, že... To přivezlo upgrade. To je přivezlo upgrade. Aha, s McLaren na Zauber. Ještě si to připravím, ale předtím ještě reklama na knihy Dobrovský. Knihy Dobrovský. Těšíme se na vás ve dvou prodejnách v Ostravě. A už byla nastavená premiéra. Takže tady můžeme chatovat. Každopádně, teď už mlčím, pojďme se dokoukat na tuhle reklamu. Teď to přijde, teď to přijde. Po tomhletom intro už pokračujeme. What? Co? Are you surprised that I have an old appearance? Jsi překvapená, že jsem se well, tady? I can change my appearance between the... Můžu se změnit na obojí. Entering this gauge.
pošli jít dál do klice. Jak si přijdeš, můj lidé? No a uživé, no a... Přijde to bylo v tom traileru? Co bych málem zapomněl? Okamžitě zabiju, když si začneš mluvit. Zabij Mango. Má paní překvapení. Myslíš, že o tom je tomu, že asi ví? Mango. Ano. Následuj mě. Pořád, urvané ucho! Je pořád živu? Každý jsme zažil mrtev. Tak už se zbudil. Stačilo, mě zkoutí prstu. Tak. Why are you dealing with this monster? Are you the traitor? No. Velký půšvih pro něj. No za to nechci běžit a my úplně to bylo v únoru. Let's say I want to check your loyalty, so you have to fulfill one condition. What exactly, my lord? Kill him. To není možné! Mango má pej zabít Foxio! To je neuvěřitelné! Uvidíme, jak se rozhodne, možná... Na začátku příští sezony nebo ještě na konci této sezony